Zachránili ho. Ani týden neuplynul od jmenování kabinetu Petra Fialy a už se na něj snáší další kritika. Opozici vadí, že na úřadu vlády vzniknou desítky nových pracovních míst a tím se zvýší také rozpočet na platy o více než 40 milionů korun. Pětikoalice přitom po volbách deklarovala, že bude počty státních úředníků snižovat, aby ušetřila. Helena Langšádlová, Mikuláš Bek a Michal Šalomoun, trojice nových ministrů bez portfeje, pro které bude pracovat většina ze 74 nových úředníků. Kvůli novým místům se zvýší rozpočet úřadu vlády na platy o téměř 43 milionů korun. Bylo potřeba zajistit fungování nových ministrů na úřadu vlády právě proto, abychom mohli koordinovat ty činnosti, které pokládáme za důležité. Jenže kvůli tomu sklidila nová vláda kritiku od opozice. Vládní koalice totiž dlouhodobě tvrdí, že má záměr počty úředníků naopak snižovat. Nová vládní pětikoalice podvedla voliče, protože slibovali úspory a místo toho sosají plnými doušky, protože jejich koalici pět stran, takže potřebují víc korýtek, než bylo. To pro ty lidi navenek nepůsobí dobře, protože říkají, přijde sem nová vláda, ta bude šetřit, ta nám tady ukáže tu změnu. A zatím ve výsledku je to tak, že pokud jde o ty pozice, jak je to zatím přesný opak. Opozici vadí také počty ministerských náměstků. Každý šéf rezortu by měl mít dva. V rozporu zase by to bylo ve chvíli, kdy ve finále bychom zjistili, že skutečně počet všech státních zaměstnanců v průběhu vládnutí této vlády narůstá. A to já jsem přesvědčen, že se nestane. Chtějí všechno dělat lepší a všechno chtějí dělat online, tak na co dalších 50 lidí? Popravdě bych čekal, že budou spíš stavy úředníků snižovat než zvyšovat. Několik desítek lidí navíc pro ty ministry bez portfeje, to je samozřejmě výdaj navíc, ale na druhou stranu samozřejmě v tom celkovém objemu, pokud vláda bude skutečně škrtat ve státní správě, tak to je zanedbatelná položka. Podle Petra Fialy mají ministři za úkol najít ve svých rezortech úspory a navrhnout, jak počty státních úředníků snížit. Koalice Spolu před volbami mluvila až o 13%.